On vole nadupaný jak kurva, ne? On je bedná jako. Mama za ním zběhněl počky, to bude dobré. Nakonec ho vzdělávali hasiči, rodiče, policie, nahý na střeše. Na střeše. To ti nekecám pičoviny, to opravdu se může zeptat, jak tady mistra Tajchla, kohokoliv z Dubňán, to vám dotvrdí kdokoliv z Dubňán. Spadl z té střechy do nějakých plechů, tak ho nemostiče, že? A toto je druhý výstup, tady s tímto, že můžeš prdeli jim dolů sprej, tak to říkám to, že... Jo, já jsem někde říkal. Vrcholu, Kami. To je čistá pravda, to já vám nekecám žádné pičoviny. Kohokoliv z Dubňán můžete se ptat, a říkal jsem jeho starý říkal, pojď jo, chlapa si váš. Jo, chlapa si váš, protože takovýchto lidí po země kouli chodí tak maximálně 3-4. Oši ne, víc jich být nemůže, to ti říkám. Takže by za něho normálně hodná, protože kurva toto není možné, jakože to, co se bohužel pičovým týká, nikdo ho nepřekoná, to ti říkám. Nikdo v životě ho nepřekonal, co se říká pičový, to ti říkám já. Nejde. Jsem měl ještě Martin Lazar, ten byl taky původně měl nějakou černou mamu. Lazar, z Rohata. Piče, tak na toho nemá, ne? Nevím. Lazara zná, Lazara... jako piče 3,5 litrový, vole, na vlasy. Víš, co jsem říkal? Když půjde na operaci, proč mu normálně ty střeva nevytáhnou, nedávají tam tu umělinu z Gotajú? Hodí tam vepřovku, vole, třeba normálně, rozumíš? Zjede vepřovky, vole, hotovo, ne? Nemusíš dotáhat batohu, vole, balíš na šumdr. Třeba, já nevím, to na to říct, ne? Asi jo. To si možná nejdu, jak se tam stalo potom, no? Zároveň na své. Může se stát. Že říká doma, tato vypíčat straně říká, to není možné, ne? On možná někomu dluží peníze, nebo... On to nemohl pochopit. Pravda to je, jako to je zaručené. Hoši, to nekecám pičoviny. Jestli kecám, já ti říkám, optej se koho chceš, jako to... Slyšel jsi to tady s ním to? No, já jsem slyšel. Hoši se bez debat. To je do blesku, kamo. No to ne do blesku, to je normálně teleklub, placené kanály, normálně, to ne, to je blesk, to bývá. Tak nebo že nemyslíš, že přeháňáš, ne, tady to je potřeba normálně spektrum, normálně hlavní, minimálně mu věnovat skoro 15 minut. Spektrum. Jasné, jak bys to nazval, ten pořad? Udalo se zabilého dne třeba. Dalo se zabilého dne, že? Nebo já nevím. Co člověk vydrží třeba? Nebo, kurva, já nevím, vole, cesta bylo tak. Nevěnoval jsem si pravých jednou šulinových metra půl koaxiálu. Možné, že přes co ty otvor 1,5 metru koaxiálního káblu. Možná si šel připojit na... Do fabriky ukázat kabel, ne? Normálně ale vole, když se to někomu řekneš, tak piča, já jsem třeba došel, já jsem to říkal už hned potom, ne? Kobaříkova kamoška, sestra na nemocnici byla taky u toho, ne? Tady s tím tu Tajchla, piča. To jsi neviděl. Vole, aby byl mrtvý, vole, kdyby ho nevzal na operaci, a to ti operu, že normálně vysí za nohy. Hej, dělal prdele, vole. Jsem mu sám nevěří snad. Tak piča, toto nebyl. Vysí za nohy, piča. Víš, co ti řeknu? Normálně ve 2 metrech, piča. No nevím, ve 2 metrech. Vysíš za nohy, jdu hlavu 100% při operaci. Tátka? Nebudu si fázat, ale nevěřím to. Ale obcej si kterékoliv zdravotní sestry, to ti potvrdí kdokoliv. Kdo dělá v nemocnici, sestry teda. Nebudu se fázat. Odbyt dělá. To si neneděsko. Nebudu se fázat. Starci. Nebudu se fázat. Ty co vyšíš židák, vole. Jdeš do piče. Proč se bojíš teda? Já se nebojím, já se nebudu sázet, když mi Je to 100%, ne? Ale já tomu nevěřím. Ano. Do operace prostě normálně si dole hlavu.
45 stupňů. Což někde 45. Já si jdu na hlavu dobře úplně rád. Ty zase se mluví, nebáte, to si myslím. Ty řekl, že bys si hlavou důle, piča. Piča. Míro. To Sorry. je potom kokot. Kurva! Kurva, si hlavu důle, oproti prdeli. No ne. Takže to. Jakože prdel máš víš jak hlavu. Ano, přesně tak. To máš aj piče, když bluješ, ale. A to nemáš. To nemáš. Udělej to. Udělej to. Bluj, když budeš mít prdel, níž jak hlavu. Níž jak hlavu. Normální, uděláme. Ano. Ale toto neudělej. Nehodíš se přes lasku, piče, zamyslíš. Ale kurva, nikde se zavyšovat nebudeš tady. Takhle tázi, také zamýšlený. A když upnu láky, jak zase pekary. Ne, jako ne, jako že nevím, si to piče, to máš na To je s tím slunkem skurvený. Nechtěl bych to šepadně absolvovat, že tady si to. Asi jako zažívat ti to piče sežou. To zažívá určitě ne, no. Tam mu to zažívat, aby si zažil piču. No já bych mu normálně tam hlavně ti říkal, umělinu z Gotaju by tam toho zlezlo po druhé, na co tam mám, vážně třeba ne. Něco tak. Jedno trochu stojí přímo do krku piče, aby se nemohl zahýbat, ani. Až piče, to není možné, piče to. Já jsem ho teďka potkal, vole, já jsem se bavil, vole, že už jsme výboru. On šel z tvojho dom, ne, já mu říkám, víte, zde ne, jak to vypadá, ne?